Dobrý den, zdravím všechny. Všechny kontenty, reakční kanály, které tvoří a reagují na Adélu Pulcovou. Klobouk dolů před váma, mít na to nervy a poukazovat na to, co dělá a co nedělá, co je správné a co není správné. Je to náročný proces, chápu vás, ale tentokrát se musím ozvat i já, protože mám k tomu co říct. Chci se vyjádřit k tématu sexuálního násilí, protože se mě to osobně velmi hluboce týká. A tady narážím na Adélu Pulcovou, která si vymyslela znásilnění. Adélo, nezlob se, ale ubližuješ lidem, kteří prožili podobné trauma, nebo tím prošli. A takhle to zlehčovat a dělat, že se nic nestalo, tak se musel vyjít ze stínu. Uvědom si, co děláš a srovnej si to v hlavě. Protože mám k dispozici odbornou dokumentaci z minulých let, včetně psychologického vyšetření, které potvrzuje, že jsem byl v dětství a dospívání vystaven sexuálnímu zneužití a donucení. Ano, není to znásilnění, ale hodně se tomu blíží. A že tyto zkušenosti na mě zanechaly dlouhodobě psychické následky. Tato skutečnost nejsou mým názorem, ale jsou součástí zdravotnických zpráv. Zároveň jsem se zúčastnil odborné diskuze na téma znásilnění a sexuálního násilí, kde bylo opakovaně zdůrazněno, že existuje více forem tohoto jednání. Od fyzického násilí přes nátlak, manipulaci, narušování hranic až po dlouhodobé psychické ovládání. Tyto formy mohou mít na oběť velmi podobné dopady. Právě proto považuji za důležité mluvit přesně a odpovědně. Ne každé veřejné tvrzení o znásilnění je možné automaticky hodnotit bez znalosti souvislosti. Důkazů a chování aktérů před i po události. Jako člověk, který má osobní zkušenost se zneužitím, vnímám rozdíl mezi prožitým traumatem, doloženým odbornými posudky a tvrzením, které zůstává pouze na rovině výpovědi bez dalších oporů. Nezpochybňuji, že sexuální násilí existuje a že jeho oběti si zaslouží ochranu a respekt. Zároveň ale považuji za nutné říct, že téma nesmí být používáno bez odpovědnosti, protože tím může docházet ke zlehčování skutečných případů a ke zpochybňování lidí, kteří mají prokazatelné následky, dlouhodobou léčbu. Moje vyjádření není útokem na konkrétní osobu, je to vyjádření postoje člověka, který má vlastní doloženou zkušenost ze sexuálního zneužití a účastnil se odborných debat na toto téma a snaží se mluvit o všech věčně s respektem a s důrazem na fakta. Považuji za důležité, aby se o sexuálním násilí mluvilo pravidelně, citlivě a s rozlišováním jednotlivých forem okolností, protože jen tak lze skutečně pomáhat obětem a zneužívat toto téma k jejím účelům. Nevím, jestli si to pochopila, Adélo, nevím, jestli se to k tobě dostane, nevím, jestli se to dostane k reakčním kanálům, ale ještě tady můžu doporučit ohledně znásilnění jednu úžasnou knížku. Klubovna naděje. Je to opravdu o člověkovi, který byl sexuálně znásilněný, ne jednou,
dokonce autoritu. A vše tam popisuje, jak to je, jak to funguje v tomhle směru. Samozřejmě popisuje jeden druh znásilnění a zneužívání. Ale tvrdit něco, co není pravda, Adel, promiň, nezlob se, ale dej důkaz. Pokud ho nedáš, tak raději mlč. A nebo očekávej nějaký úřední dopis ohledně toho, že ubližuješ lidem, jako jsem já, kteří ti nic neudělali. A k tomu důkazu ukážu. Si to můžete pauznout a přečíst. Tady to je.